Učí děti, školí učitele. Hostem dnešního Growy v Google Talks je Pavel Hodál, učitel informatiky, který ani po 20 letech nepřestává hledat nové způsoby toho, jak a co učit. Budeme se bavit o internetové bezpečnosti, školení učitelů i realitě a výzvách dnešního školství. Jdeme na to. Pavel Hodál, díky, že jste přijal pozvání. Ahoj. Ahoj. Připravila vás pedagogická fakulta na realitu vyučování? Já si myslím, že vůbec. Vůbec? To je velké téma. Hmm. No, já teda mám přírodovědeckou fakultu, ale učitelství. A pak jsem si dodělával ještě informatiku na pedagogické fakultě, ale to už je spousta let zpátky. Jaký byl ten váš zážitek z toho, když vy už jste měl, předpokládám, nějakou zkušenost, ale šel jste se učit informatiku? Předtím já jsem učil, normálně jsem učil, kolik, 12 let, přírodovědu, zeměpis, geologii, normálně učitelství, ale na přírodovědecké fakultě. No a potom jsem si dodělával ještě informatiku na pedagogické fakultě. A když člověk přijde na pedagogickou fakultu už s nějakou praxí a zná tu realitu, tak pak musí asi vidět ten rozdíl. No, byl to velký náraz, opravdu velký zklamání, ale to je velký téma. Bychom tady o tom mohli povídat třeba ještě hodinu, dvě. No, k tomu se můžeme vrátit. Možná v nějaké stručnější variantě, ale mě by na začátku, protože byste nezanevřel na to, že ostatní učitelé můžou učit ostatní. A skrz Google program Internetový úžasňáci školíte další učitele, učitelky, metodiky, metodičky. O co v tomhletom programu jde? Ten program je na podporu správného chování v internetu. Podporuje internetovou bezpečnost, sdílení informací, takovou nějakou laskavost v tom internetu. Jo. Všechny ty témata, které řeší spousta jiných programů a organizací, ale tady ta metodika to tak nějak zastřešuje a má to komplexně. Takže učitelé a ty metodiky učí jakoby teoreticky nebo i prakticky? No to ne. Děti problém je v tom, že v podstatě tohle téma není součástí nějakého obsahu toho studia oficiálně na pedagogické fakultě. Tam se zmiňuje teď nově nějaká digitální gramotnost, ale to je novinka. To začíná tento školní rok v podstatě. Takže digitální gramotnost se v minulosti nikdy nevyučovala. A pokud se teda někde realizuje, tak je to z nějaké dobré vůle těch učitelů. Jo? Tohle řeší ti aktivní, kteří jsou trošku napřed a ty informace si najdou. No a pak je tady samozřejmě spousta organizací. Já nevím, Člověk v tísni, jo? Zvol si info, podobně. Tady krásný programy, který vždycky si vyberou nějakou část té digitální gramotnosti a těm učitelům to nabízí jako metodiku. Ale já jsem se vrhnul na ty úžasňáky, protože to je komplexní materiál. Ono zahrnuje úplně všechno. Jo, od ochrany hesla po nějaké sdílení až po, řekněme, nějaké dobré návyky, aby jsme v tom internetu se chovali všichni dobře a slušně. Jo, takže není ta metodika jenom úzce zaměřená. Takže, protože spousta lidí může namítnout, že se to ty děti naučí sami, ale by neměla tohleto téma chybět právě, nebo respektive teď už nechybí, ale proč byl takový problém, že dlouho tohle téma chybělo v těch třeba rámcových vzdělávacích programech? Protože dřív se učila jiná informatika. Jo, v současném, pořád ještě platném RVP a tím pádem i ŠVP té školy, je ta stará informatika, to znamená textové editory, prezentace, ovládání počítače, jak kliknout na nějakou ikonku. A teď se to celé mění. Teď vlastně informatika se vyčlenila do úplně samostatného oboru, který bude rozvíjet algoritmizaci, práci s daty, jo, takovou tu pravou informatiku. No a ta digitální gramotnost, to znamená ovládání mobilů, tabletů, počítače, tak ta se rozpustí mezi všechny ostatní učitele, mezi všechny ostatní předměty. A sem právě ta prevence té kyberšikany a ty zdravé návyky v internetu, tak sem právě patří. Takže teď by to neměli učit učitele informatiky, ale všichni. Takže vy v podstatě připravujete tyhle všechny učitele. Nemusí to rozhodně být jenom informatici. Přesně, opak, a to je strašně důležité, protože taková představa mylná je ta, že dobře, seš informatik, no tak budeš dělat prevenci a budeš vzdělávat ty, budeš učit ty správné návyky, ale to není pravda. To patří do rodinky,
do občanky. To může učit v podstatě kdokoliv na prvním stupni, na druhém stupni. A měl by to učit. Jo? To moje role jako informatika je úplně jiná. Takže možná internetoví účastňáci teď přichází do té doby, kdy nemůžu říct, že probíhá úplně revoluce, ale rozhodně probíhá určitá změna, kdy najednou spousta věcí bude napříč různými předměty. Vy se snažíte na to ty učitele. Je to ten správný čas, protože je tady hlad po té podpoře ze strany učitelů, je tady hlad po těch materiálech. Oni pořád ještě vznikají v rámci různých grantů a projektů, ale není toho nikdy dost. Jo, anebo teda mají potom rozdílnou úroveň, jo, to už je další problém. Těch projektů o internetové bezpečnosti je hodně, některé cílí přímo na děti, přímo na žáky. V čem jsou internetoví účastňáci jiní? Já bych to asi uvedl na nějakém příkladu. Jo. Za ty roky, co učím, tak jsem prošel už různými programy prevence. A asi nejhorší zážitek, který jsem měl, tak bylo setkání s městskou policií. Oni uspořádali, opořádají pořád ještě přednášky, jak pro rodiče, tak pro žáky. A teď si představte, že oni tam přijdou z hlediska té síly v uniformě. A teď začnou hřímat, jak je to špatný, jak je to zlo, jak je to škodlivý, jak se to mělo zakázat. Teď tam uvádějí x příkladů, kdy se někde něco stalo. A nezmíní jednu jedinou pozitivní věc. A ty rodiče, jak jsem tak sledoval, tak tam seděli a kývali hlavou a závěr toho dvouhodinového programu s tou městskou policií byl v tom, že dobře, my teda půjdeme domů a těm dětem to zakážeme a ty mobily jim seberem. A sociální sítě v podstatě nebudou existovat. No a pak ten program byl s žáky a to ještě gradovalo, protože ti policisté mluvili a mluvili a žáci postupně zjistili, že oni tomu nerozumí. Jo, že ten vlastně policista se potom přiznal, že on sám ty sítě nepoužívá. No a v tu chvíli se ten program kompletně rozpadl. Se říct, že skončil. Propukla anarchie. Jo. Žáci to ustáli, byli slušní, ale jako bylo jasný, že v tu chvíli ztratili důvěru. Autorita padla. A pokud vlastně ten žák nevěří tomu učiteli, v tomhle případě tomu nějakému externistovi, tak ten program je úplně zbytečný, jako nemá efektivitu. A, takže já se takhle dostávám k těm účastňákům. Oni na to jdou úplně jinak. Oni na to jdou ze spodu. Jo, oni nepřednáší, nemoralizují, ale jdou na to nějakou formou diskuze, nějakých problémových situací a ten učitel tam není v roli, kde mám to poslední slovo, ale ten učitel je navádí k tomu, aby si oni na to přišli sami. A oni to vezmou za svý. Takže já jsem třeba konkrétně v těch hodinách, když jsem to realizoval, tak jsem viděl, že po 45 minutách ta hodina měla jasný cíl, který jako byl splněný, protože oni se o tom povídali, já jsem jim tak naťukl lehce nějaké situace, oni si to rozebrali, já jsem je posunul kousek dál, pak se to vyzkoušel něco sami někde v internetu, nějakou aktivitku, no a na závěr si zahráli hru, která je součástí té metodiky, no a bingo, hotovo. Takže je to trochu ta metoda přijít si na to sám, přijít ten učitel je takový průvodce tou hodinou spíš a tím tématem. A zároveň ta metodika je dostatečně vyvážená, že jsou tam věci, které i třeba člověk, který o tom nikdy neslyšel, to znamená, řekněme, já nevím, učitel prvního stupně, který do dneška učil nějakou prvouku, tak může tu metodiku vzít, přečíst si ty návody a začít podle ní pracovat. Protože jednak je tam rozebraná ta motivační část, jo, jsou tam potom nějaké ty problémové situace, jsou tam nějaké pracovní listy, včetně řešení. Potom je tam zase nějaké další aktivity, návod potom na nějakou závěrečnou diskuzi. A krásný na tom je, že tam v některých těch situacích jakoby není správné řešení za B, za C. Jo. Tam jde o to, že se rozproudí diskuze a ten učitel ji moderuje. Jo, samozřejmě těm žákům radí, má nějaké větší zkušenosti, nastudoval si tu metodiku, má něco třeba sám zná, ale ti žáci na to přichází sami.
No, oni často můžou možná rozumět trochu líp než učitel, nebo možná z úplně jiné perspektivy než z jiné perspektivy. Takže jo. Ten učitel se od nich může možná něco naučit. Může, jasně, to je vzájemná. To je vzájemná debata. Tohle to je zajímavé téma, ta digitální gramotnost. Mě by zajímalo, vy teda připravíte učitele tím, že mu dáte tu znalost samotnou, teoretickou, ale zároveň ho vybavíte podklady, které teda potom může v těch hodinách použít. Je to tak. Kdybychom měli projít nějakou takovou alespoň základní osnovu, ať mají třeba naši diváci představu, co všechno se dá během potom takové hodiny, která je zaměřena na tu digitální gramotnost, projít? Co všechno si pak ten žák může odnést? No, ty jsi říkal hodina, ale to nemusí být jedna hodina. To... Řekněme, že jo, dobře. Napříč těmi předměty. Napříč těmi předměty, jo, protože těch témat je tam víc. A už jsem říkal, že to je vlastně komplexní věc, ale oni se třeba naučí zabezpečit svůj účet heslem. Komplexním heslem. Jo. Když teda vypíchnu jenom jednu z těch mnoha aktivit, jo, to je zrovna moje přímá zkušenost s žáky páté třídy. A tam jsem jasně viděl ten závěr té hodiny, protože děti mají nějaká svoje hesla a já jim ukážu, jak je to heslo slabé. Si vysvětlíme, že jsou tady nějaké roboty, které se snaží to heslo prolomit, oni se vyzkouší, za kolik milisekund by ten robot to jejich heslo ahoj, máma, za kolik by to prolomil. No a pak tam přidávají malá písmena, velká písmena, nějaké speciální znaky. A teď sami vidí, sami, jo, je to neučím, že to heslo, ta komplexnost roste, ta délka toho prolomení stoupá a dojdou si k téhle informaci, řekneme si, dobře, tak 8 znaků, velká písmena, nějaký speciální znak, určitě ne 1, 2, 3, 4, 5. No a potom jsme, vlastně na konci hodiny se mi nechal chvilku být, chvilku pracovat a oni sami dobrovolně šli a měnili si heslo na svých jiných službách. Jo, to bylo krásné. To byl jako pro mě takový učitelský zážitek, že jsem viděl, jo, mělo to smysl. A ještě v té hodině to mělo smysl. Praktický závěr hodiny a úspěšně splněný cíl. Mně přijde, ať se teď posuneme možná trošku těch úžasňáků, že samozřejmě technologie teďka prostupují do vzdělávacího systému a vidíme tablety, vidíme interaktivní tabule, vidíme práci s telefonem ideálně i v některých hodinách, kde je využíván jako nástroj, není třeba zakazován, ale v některých hodinách a pro některé učitele možná technologie jsou nějaký jako vyžadovaný doplněk, spíš než nějaký nástroj, který se dá použít. Dá se nějakým způsobem motivovat ty učitele, aby s těmi technologiemi pracovali nějakým cílevědomým způsobem nebo nějakým konstruktivním způsobem a nebrali to trošku jako něco, co je po nich vyžadováno? Já si myslím, že ne, že učitelé třeba pochopili teď během toho posledního roku a půl, že ty technologie jsou dobrá věc, že opravdu jim pomáhají. Takže myslím si, že od toho opravdu odmítání to přešlo do nějakého neutrálu. Pochopení, smíření, ale my tak ještě máme před sebou teda velkou cestu v tom, jak naučit, aby ty technologie využívaly smysluplně. Jo, aby to nebylo jenom proto, že nahradí nějaký papír nějakým tabletem. Jo, to vídám často, že učitelé mají představu, dobře, tak do tečka jsem si tu písemku tisknul, no tak teď stejnou písemku vezmu a dám ji elektronicky. To je špatně. To není smysluplné nasazení technologií. Jo, ta technologie, pro mě třeba, já to vnímám jako tvůrčí věc. Takže místo toho, aby třeba žáci na tom tabletu nebo Chromebooku, který teď používáme, tak aby ten zápis psali mechanicky nebo opisovali tu prezentaci, tak je nechám třeba kreslit do obrázku. Jo. Vezmu stylus, dokreslí do toho obrázku, najdou si ty informace, sami třeba natočí video. Jo. Takže oni si najdou informace, najdou si obrázek, spojí to dohromady pomocí té technologie. Sami jsou tvůrčí v tom, jak třeba vidím jako význam toho Chromebooku nebo tabletu nebo mobilu. No a pak to někam exportují. Takže místo toho, aby mi odevzdali ofocený sešit, tak mi odevzdávají obrázek se svými komentáři, poznámkami a namluveným slovem třeba ve formě videa. Takže to není jako ta v úvozovkách digitalizace na některých úřadech, kdy se ty věci tisknou a pak se skenují a to je vlastně digitalizace, rozumím.
Vy jste zároveň se tak sám, řekněme, na začátku pandemie stal trochu youtuberem a učil ostatní učitele používat Google Classroom, používat Google Meet, pochopit, k čemu je to dobré, ale vlastně jste s tím učil i žáky. Jak jste vnímal ten začátek té pandemie? Bylo to sepnutí toho, že jste najednou věděl, tak teď bude spousta učitelů potřebovat pomoc od někoho? Ne, my jsme to řešili v rámci komunity, protože máme tady nějakou Google User Group komunitu, tak jsme to řešili už asi 10 let předtím. My jsme měli různé už webináře dlouhodobě, jenomže na ně nikdo nechodil. My jsme byli takový malinký kroužek lidí, a tak se nás tam potkalo 10-15. Když jsme to potom někde prezentovali, dobře, no, tak to zasáhlo 100 lidí, ale někde to nebylo jako masové. No a pak jsme začali okamžitě se začátkem pandemie, tak jsme začali natáčet videa, udělali jsme veřejné webináře. Každý den večer po dobu 2 týdnů jsme vysílali 2 nebo 3 hodiny. Jo, to bylo bombasticky, tam byla atmosféra, to byla nádhera. A to byl takový punk, jo, to nebylo připravené, to nebyly tady nějaká úžasná světla, prostředí, kamery, jo, to jsme dělali doma na gauči s tím, co bylo. A trvalo to 2 týdny a myslím si, že hodně školám to pomohlo. Jenomže oni se potom díky tomu třeba na mě začali obracet. A já jsem měl najednou obrovské množství mailů a zpráv a telefonátů, jak tohle udělat, jak to nastavit. Tak jsem si říkal, když už jsem to vykládal asi po 10. do telefonu, ne, já to musím natočit. Tak jsem vstal ráno ve 4, protože rodina ještě spala. Jo. Zapnul jsem kameru a začal jsem točit video návody. A oni se chytli, tak to bylo bavné. Koukal jsem na to, tam jsou 10 000 zhlédnutí, děkovné komentáře, takže to byla taková první pomoc možná spoustě učitelům. Mě zaujalo, když jsem si četl povídání o vás, že jste si prý někdy před 10 lety omylem smazal všechny přípravy, všechny prezentace, všechno, co vás jako učitele, ano. Tak nějak drželo jako podklady a označujete to za nejlepší profesní rozhodnutí. Já jsem se mohl rozhodnout, jestli ty klasické prezentace budu dělat znovu, nebo já jsem je měl zálohovaný někde, že to je standard, ale já jsem si říkal, proč? Jako je to příležitost, takže já nebudu učit tak, jak jsem učil těch 10 let a podle prezentací, ale zkusím se na to podívat jinak a opravdu si myslím, že se to vyplatilo. Takže jste to vzal vlastně jako příležitost nějakému restartu? Ano, to byl klasický restart úplně doslova. Já jsem neměl nic. Já jsem přišel do třídy a říkal jsem si, nebudu promítat. Pojďme se zamyslet vůbec nad tím, proč tady dneska jsme a k čemu chceme do těch 45 minut dojít a budeme tvůrčí. A myslím si teda, že bylo to dobrý pro mě, mě to najednou začalo úplně jinak bavit, ale že to teda baví i ty žáky. Takže to možná tehdy byl, protože spousta učitelů pak spadne do určitého stereotypu, kdy mají ty přípravy už desítky let podobné. Takže to možná byl takový zas nový impuls? No. Byl to přesně tak, byl to impuls, byl to restart. A zaznamenal jste třeba? Každému bych to doporučil. Jo, že žáci najednou reagovali nějak jinak? Ano, reagovali jinak, komunikovali. Jo, najednou jsem tam viděl tu jiskru. Jo. Tak to je dobrá motivace pro učitele. Vyhoďte své externí desky a rošlapejte a zkuste to na novo. Co je pro vás osobně znak dobrého učitele? No, že nestagnuje. Jo, pořád roste, pořád něco řeší, jo. Jsou tam chyby, jsou tam problémy, něco vyjde, něco nevyjde, ale nestagnuje. Když se bavíme o těch chybách a problémech, my jsme natáčeli dokument z prostředí českého školství o moderních dějinách a jedna z věcí, které jsme se všimli, je určitý strach z chyb. Ať už žák se bojí přijít za učitelem a dát mu nějakou zpětnou vazbu na hodinu. Učitel se bojí, aby se to nedozvěděl ředitel. Ředitel má strach z České školní inspekce. Umí se české školství poradit s chybami? No, já nevím, jestli můžu mluvit za české školství. Já můžu mluvit za sebe a možná za pár kolegů, kterým já přímo jakoby vidím pod ruky, ale učíme se to. Jo. A hlavně pokud se o tom začne mluvit, tak to je důležité. Jak vy třeba osobně přistupujete k chybě? No, pro mě je chyba součástí toho procesu. Jo. Já se to sám učím, říkat si, kde jsem chyboval a jak se z toho příště ponaučit. A snažím se to dělat i s těmi žáky. Jenomže problém je v tom, že já třeba učím 2. stupeň a na základní škole. No a oni na to nejsou zvyklí. Já teď mám 1 třídu, já se snažím rozpovídat. Ono to nejde. Oni prostě sedí a čekají, co bude. Jo.
Já si myslím, že pokud, jako musí, pokud má přijít nějaká změna, tak by měla přijít od té první třídy. Jo, abychom třeba my, kteří na ně už navazujeme, měli tu práci lehčí a nemuseli znova něco budovat a bořit nějaký zdi, který vznikly na tom prvním stupni. Hmm. Takže nelze to brát tak, jakože na střední škole to všechno bude revoluční a nové, ale přijdou tam vlastně po 9 letech žáci, kteří by na to vůbec nebyli připraveni. Rozumím. Udělal jste by sám na začátku možná jako začátečnickou chybu, šel jste do vyučování s nějakou iluzí, ze které jste před těmi 20 roky vystřízlivil? Ježiši, toho bylo strašně moc, určitě. Jo. A každý si toho se musí zažít. Já jsem třeba měl takovou představu, že toho naučím strašně moc. Jo. Ne, vůbec jsem neměl, nikdo nás nenaučil na fakultě, jak je ideální množství látky. Jo, takže já jsem ty další roky postupně ubíral a ubíral a ubíral. Až najednou teď zjišťuju, že jsou důležitější ty kompetence než ty tvrdý data. Což je velký spor teďka v českém školství, ano, je jestli kompetence nebo jestli se držet toho, že musíme znát nějaké penzum učiva. Třeba ta metodika se mi líbí právě proto, že ona ty kompetence podporuje. Jo, takové škaredé slovo, učitelé to nikdy nemají rádi jako kompetence, ale tam je to napsáno hned v úvodu. My nebudeme vás tady učit nastavení a klikání a ikonky, ale podporujeme ty kompetence zdravých návyků, zdravého chování v internetu. Takže já si třeba myslím, že pokud tady ten materiál teď vznikl, tak bude aktuální ještě za 10 let, protože ta podstata se nezmění. Pojďme na pár rychlých otázek. Dobře. Alespoň to zkusme. Tak kdybyste měl volit mezi hodinou online nebo hodinou klasickou ve třídě, kterou byste se vybral? Ve třídě. Učit? Ale třeba ano? Školení učitelů jedině online. Jedině online? No. V čem je rozdíl? Protože je tam větší dosah, je to snažší. Nemusím kvůli tomu jezdit do Prahy, že? A je tam, pokud někdo chce, tak na tom onlineu jako učitel se může více uvolnit, odvázat, klade dotazy, a nebo jenom poslouchat a pít to kafe. Zatímco když třeba jsem školil prezenční kurzy učitele, tak oni jsou často takový jako nejistí. Oni mají pocit, že třeba to neumí, jo? Jsou takový, bojí se zeptat. A najednou, když jsou na tom onlineu učitelé, tak mně připadalo, že jsou aktivní, protože si vypli kameru, pijou tam to kafe, jsou v klidu a nasávají ty informace. A potom třeba po několika dnech mi řekli, jo, to bylo super, tohle jsem použil. A mně se někdy třeba tahle zpětná vazba z těch jakoby učitelských kurzů, které jako vzdělávám učitele, tak se ke mně nedostala. Jo, to je takový zvláštní. Já teď sabotuju vlastní segment rychlých otázek, ale mě to zajímá tohle téma, protože není možné, že by spousta učitelů byla i znechucená z toho, protože oni často mají různé jako předepsané v úvozovkách jako workshopy a nachytřování, kam chodí. Není možné, že i z toho mají potom, když přijdou na takové školení jako prezenčně, trošku stigma nebo obavu, že to bude zase něco takového? Jo, mají, protože ten boom těch kurzů byl tak strašně velký, že asi ne všichni měli tu správnou kvalitu. A pokud ten učitel, ne všichni žijí v Brně a v Praze, že? Takže oni často dojíždí někde daleko, musí přijet do té školicí místnosti, jo? Je to pro ně náročné, musí se za ně suplovat a tak dál. A mě prošlo pod rukama opravdu, myslím si, že tisíce učitelů, protože na těch webinářích, na našich jako DigiDay, na těch videokonferencích, a ta zpětná vazba, ta energie, ta byla nabíjející jako obrovsky pro mě, ale myslím si, že i pro ně. Takže najednou my jako lektoři v onlineu dostáváme úžasnou zpětnou vazbu a vidíme ten dosah. Vítaná změna. No tak zkusme další otázky. Dobře, trochu já nebudu skákat. Ne, v pořádku. Třeba přijdeme na nějaké další téma. Tak učit nebo přednášet? Učit. Jednoznačně učit. Jedno pozitivum, které českému školství přinesla covidová doba, nebo přináší? Zvýšení digitálních kompetencí všech učitelů. Největší váš osobní úspěch? Ve škole? Jako učitele? Jako nebo jako lektor? Kariérně. Kariérně. No, tak jako učitele přišel mi pohled od žákyně. A tam bylo napsáno, milý pane učiteli, jsem na Islandu, na rozhraní dvou litosférických desek
A tímto vám velmi děkuji za to, co jste mě naučil o pohybu a o kontinentálním riftu. Hmm. A ona mi to dobrovolně poslala z dovolený. Tak to jsem si říkal, tak to je paráda. Nejlepší vyznamenání, lepší než možná certifikát na stěně. No a co se týče jako toho lektora, tak asi 2000 lidí na jedné videokonferenci, naraz. Jo. To možná ani já, kdybych začal streamovat teďka na svém YouTubeovém kanálu, nedám 2000. Ale to byla výjimka, to byla opravdu výjimka, která už asi nikdy nenastane. To bylo v době té největší krize. Hmm. No, první pomoc v době krize. Oblíbená česká osobnost českého školství, o které by mělo být víc slyšet. Jitka Rombousková, učitelka z jižních Čech a už roky provozuje web, co jsem vyzkoušela.cz a každý týden tam zveřejní nějaký zajímavý nástroj, nějakou webovou službu, prostě nějakou metodu, jak na ty technologie ve výuce. Hmm. Co jsem vyzkoušela.cz? Dobře, Jitka Rombousková. A co je pro vás největší odměna? No, když mi žáci řeknou, že to pochopili, a když mi učitelé na kurzu řeknou, jo, tak my zítra to půjdeme vyzkoušet. My už jsme tady téma konferencí trošku nakousli, už jsme se bavili o těch různých kurzech. Vy sám organizujete konferenci Boom Meeting, dokonce ji máte teďka čerstvě za sebou. Jo, v sobotu. V čem je jiná než ty ostatní? No, dělají to učitelé. Dělají to, vlastně, jak jsem říkal, jde to ze spodu. Jo, my jsme skupina učitelů v rámci Google User Group a my jsme se rozhodli, že nechceme takové ty přednášky, takové ty konference, kdy x lidí sedí v sále a někdo tam chodí na pódiu a povídá. Takže my jsme měli 15 minut úvod, no ale potom jsme měli 35 workshopů v 7 řadách, každý z nich trval 45 minut a končili jsme později odpoledne. Takže ti učitelé tam přijeli a už si vybírali předem a namíchali si to, co se jim hodilo. My jsme ještě schválně, takhle paralelně, dali třeba češtinu, matiku, informatiku, nějakou didaktiku, nadané žáky a podobně. Takže jsme v tom průběhu nutili ty učitele, aby si namíchali různé obory. Aby matikář nechodil jenom na matiky. Aby si rozšiřovali obzory. To je fekané. Takový vysokoškolský přístup. Mně taky přijde, že mě někdy vysoká škola nutila vybírat si různé přednášky a krylamity podobné. No, my jsme... Ještě na další věc bych se rád podíval, jestli, protože se mluví o těch učitelských konferencích a často padá, že tam učitelé potkávají podobné obličeje, tak mě by zajímalo, když nám učitelé říkali, že v té třídě jsou vždycky žáci, kteří se chtějí učit a posouvat, a pak ti, kteří prostě nemají zájem. Jestli je to tak i u těch učitelů, jestli bude nějaké procento učitelů, které prostě nikdy nepůjde úplně dobře oslovit a motivovat k nějakému růstu. Já si myslím, že bohužel ano. Že bude, jo, ale to už je potom otázka na vedení školy, co oni s tím dělají. Jo, tam by měl být nějaký růstový program, jo, nějaká metoda, jak je, nechci tady použít slovo přinutit, ale jak s nimi pracovat. Jak myslíte, že české školství ustálo obecně, jestli můžeme takhle silně generalizovat ten poslední rok a půl? Myslíte, to zvládlo? Já si myslím, že určitě. Jo, v novinách se často píše o nějakých těch problémových školách, problémových okresech, jo, jsou tam nějaké grafy, ale já si myslím, že v globále jsme to zvládli velmi dobře. Změnil jste sám třeba během toho posledního roku a půl na něco pohled? Vystřízlivil jste z něčeho nebo naopak něco nového pochopil? Ještě jsem ubral množství látky. Ještě jste ubral množství látky. Pojďme možná ještě takhle k závěru na jedno aktuální téma. Teď se hodně mluví o právě revizi rámcových vzdělávacích programů. Ta bude postupně i v dalších předmětech, ale začalo se informatikou. Vnímáte to jako dohnání toho rozjetého vlaku? Je to první krok k nějaké pozitivní změně? Jo, je přesně tak, protože okolní státy už na tento systém té nové informatiky dávno naběhly a my jsme byli jedni z posledních. Jo, jsou tady ještě další problémy, samozřejmě, které je potřeba vyřešit. To není hotová věc. Jo, je to taková krásná idea a teď ji budeme muset skutečně realizovat a ty problémy vyřešit.
projekty jako internetoví úžasňáci v tom každopádně pomáhají. Takže doufám, určitě. Držíme palce, ať se daří jak v učitelské kariéře, tak i ve školení ostatních učitelů. Díky, že jste přijal pozvání, ale my ještě nekončíme, protože se podíváme na 5 takeaways jako na závěr každého rozhovoru Grow with Google Talks. 5 tipů, jak se bezpečně chovat na internetu. Můj první tip je, abyste si zabezpečili svá tajemství. Staňte se internetovými siláky. Mějte nějaké bezpečné, silné, komplexní heslo, protože tím chráníte svoji digitální identitu a chráníte také svoji digitální stopu. Pokud vám někdo tato data sebere, pokud někdo získá přístup k vašemu účtu, tak vám to může způsobit spoustu problémů. Já si myslím, že dobré, silné heslo a ochrana vaší digitální identity je naprostý základ. Můj druhý tip je, buďte internetovým bistroni. Měli byste vědět, komu sdílíte, co sdílíte, proč to vlastně sdílíte. Hlavně si to můžete sdílet, protože je zde určitá úroveň osobních dat, kterou bychom měli respektovat. Třetí tip se týká mediální výchovy. Buďte internetovými ostříži, neskákejte na fejky. Ne všechno v internetu je pravda. Můj čtvrtý tip, laskavost je super. Všichni bychom v internetu měli šířit ty pozitivní vibrace, chovat se dobře a tu laskavost šířit všude kolem nás, v diskuzích, v komunikaci, v publikování informací. A mojí poslední radou je, pokud se vám něco nezdá, ozvěte se, nebojte se. Pokud se potkáte s nějakým negativním jevem, někdo na vás zaútočí, budou tam lidé, kteří se třeba nebudou chovat úplně pozitivně, nebojte se, ozvěte se. Pokud se setkáte s takovýmto projevem i ve vašem okolí, upozorněte na to. Zastaňte se všech kolem vás.